Tak hele, jo. Dolezu do místa, kde si chci udělat štand. Vidím, že to hlavně musí to být nějaký takovýhle pěkný, pevný led, nesmí to být nějaký sračky nebo ty rowery takový a tak, musí to být nějaký solidní kus ledu. Tak já tam dolezu, takhle třeba, řekněme takhle. Tady někde to ještě zaseknu. Tak a teďka vlastně já chci být už jako jištěnej při výrobě toho štandu. Takže vlastně takhle se tady držím, dolezl jsem tam. Tady si to procvaknu expresskou a zacvaknu si to takhle. Takže tím pádem ten můj jistič dole, jako nesedím v tom, jo, nesedím v tom, ale mám to už takový, jako že jsem trošku zajištěný a je to už takový příjemnější. To můžu vlastně udělat někdy, i když chci zavrtat šroub. Cítím se nějaký nejistý, už mám natečeno nebo něco, chci zavrtat šroub, bojím se, že spadnu během toho vrtání, tak prostě do toho, tak si tam dám takhle expressku do cepínu a vlastně jsem zajištěný za ten cepín. No a jdu na to. Jo, tady třeba bych se pořád tou jednou rukou držel, tady mě ale jistí ten můj jistič a zavrtám nejdřív dolní šroub. Zase nejlíp najdu si nějakou takovou prohlubeň a nejlíp se vrtá, a i když lezeš na prvním v úrovni pasu. Protože když já budu vrtat někde nahoře, jo, polezu na prvním, tak tady mě se to bude hrozně špatně vrtat takhle nad sebou a tak. Já potřebuji mít tu sílu, abych to tlačil do toho ledu. Tady to do toho ledu nezatlačím pořádně. Tady mám tu sílu prostě, takže normálně to vezmu a v úrovni pasu navrtám vlastně jakoby dolní šroub toho štandu. Nepůjde, tak dobrý. A tak, a vezmu si tu smyčku, tak jako mám připravenou. A vlastně to oko si zasvaknu do toho dolního šroubu. No a tady, já už si můžu dát normálně ocetku. A teď už začínám být doopravdy velice solidně zajištěný, takže už je to v pohodě, už tady mám ocetku. Už prostě se nemusím ani držet cepínu a tak. Cepín si tady můžu spojit expresskou s tím druhým, abych ho nestratil. A vím, že to je prostě v klidu. Už jsem prostě zajištěný, zavrtám šroubu. A teďka chci dát ještě druhý šroub někam semka. Protože štanduju standardně štanduju na dvou šroubech. Jo, tak zase najdu si nějakou prohlubeň, no tak tady to není úplně nějak extra dobrý, tak asi já nevím, tak tady bych ho dal třeba. Tady to je zrovna nějaký tupější kousek. No a tady normálně si dám tu druhou karabinu a vyšteluju to jako na loďák, takže potřebuji umět jako vázat loďák. Udělám si tam loďák, dám to tam a už to jenom vyšteluju, aby to bylo tak akorát dotažený. Takže vlastně v tuto chvíli mám celý kompletní štand. Vlastně drží to tady tento šroub, ale tady je vyšponovaná smyčka a tento štand to jakoby pojišťuje. Tady tento šroub je ten hlavní, tady mám to auge udělané, to oko centrální a tady to mám poštelovaný takto. No a teď už jenom prostě, protože to je důležitý, šrouby, když je zatížíš, když v nich sedíš, tak oni vytávají. Tím, že bys seděl ve šroubu a seděl v něm třeba hodinu, než doleze ten druholezec, třeba by to byla nějaká těžká délka, tak by to trvalo, tak by vlastně, než on doleze, ty šrouby mohly hodně z velké části vytát, kdyby byla třeba vyšší teplota, protože ten tlak vytváří teplo. Když je tlak a tlačíš na ty šrouby, zatěžuješ je, tak oni postupně vytávají. Proto ty si potřebuješ sednout do cepínu. Takže ty vlastně, tady jsi sice zajištěný, kdyby jako ty cepíny se vytrhly, a ty normálně si sedneš do cepínu. Jo, takže vlastně ty vůbec nezatěžuješ ten štand, ty šrouby, ty sedíš normálně v cepínech. No a teďka nevím, jestli tady mám kýbl vůbec. No tady bych dal kýbl a dobíral bych. Jmenuje se to auge. Jo, je to, že udělám vlastně obyčejný úzel, pak to takhle převrátím,
A pak vlastně já si to chci dotáhnout, takže tady to takhle vezmu. Že si to chci takhle vlastně dotáhnout, že tady ta smyčka mi to tady zaškrtí. Jo. Ta smyčka vlastně tady tahle mi to takhle celý zaškrtí. A tím se mi vytvoří perfektní oko. To mám většinou předem připravený, když lezu ten vícedélkovej led, že to mám už takhle daný jako v setu. Takže to mám normálně třeba na sedáku daný jako někde vzadu.